Tigran Hovakimian. Ahoj všichni. Jsem se zasnoubil. Kámoši měli teda jinou reakci než vy. Ale já nevím proč, protože já se teď cítím docela dobře. Jsem takový jako uvolněný, že už se nemusím snažit. Už to poznat podle toho břicha už. Já už se nemusím prostě snažit jako nic, protože já... On, ty to znáš, že jo? Jo. A nepotřebuju jako se snažit mít sex nebo se s někým vyspat, že jo? A teď můžu mít prostě sex kdykoliv. Kdy to chce teda moje snoubenka, takhle, jo? Ne, kdykoliv. A já jsem v tom byl docela dobrý, jako v balení holek. Já jsem měl takový fígl. Já jsem ještě donedávna pracoval jako amatérský herec v divadle a na to jsem balil holky, na to, že jsem jako herec a takhle. Akorát blbý je to, že když jste herec a nehrál jste v žádném filmu, tak nejste opravdový herec, jo. Ale jako v tomhle případě mi pomáhala jedna taková dobrá věc, který se říká lež. A ono, když se mě ty holky ptali na to, a ty jsi herec a hrál jsi teda v nějakém filmu, já jsem říkal, jo, hrál jsem ve filmech, ale ne v českých. Hrál jsem jako v zahraničních filmech. A vždycky jsem si dával bacha na to, aby ty filmy byly z té země, ze který jsem si jistý, že určitě žádný film neviděli. Takže třeba moje vedlejší role v iránském filmu Můj zahradník Mustafa, za kterýho jsem dostal Zlatýho Achmeda. To bylo... Nebo moje hlavní role v norském vášnivém dramatu Černý na bílé. To bylo taky... A nejlepší jako bylo, když někdo řekl, no a ty jsi jako nehrál v nějakým známějším americkým filmu třeba. A tuhle situaci zachraňovala moje taková menší role v americkém filmu Gorily v mlze. Kde jsem hrál Gorilí mládě číslo 2. Ale teď už je to jako všechno pryč, no. Teď jsem zasnoubenej. Tyjo, jestli se třeba někdo z vás cítí osamělej, se cítí sám a chtěl by do nějakého vztahu, nedělejte to. Je to chyták. Ne, jako je to skvělý. My se snoubenkou máme hrozně rádi, rozumíme si, je to nádherný. Ale nedělejte to, protože veškerý váš volný čas, nebo jaký volný čas? Vy už nemáte volný čas. Vy máte čas, kdy jste v práci a čas, kdy jste s ní, že jo? Já jsem za tu dobu, co jsme spolu, tak jsem byl jenom snad jednou v nějakém klubu. S ní jsem tam byl, v tom klubu. Jsme šli do klubu s kamarádama, ona tam byla taky. Kamarád mi tam nabít drogy, to bylo docela dobrý. My jsme seděli takhle u stolu a on mě začal ťukat do nohy. Jsem se na něj podíval a on dělá... A já říkám, seš v pohodě, tyjo, nebo děl jsi něco? Asi půjdu na záchod. A říkám, jo, já asi taky, že jo. Tak jsem šel s ním na ten záchod. A teď jsme byli na tom záchodě a on takhle vyndal takovou nějakou věc a takhle mi ji ukazuje. A já říkám, co to je? A on, to je extáze, tyhle, to je extáze. Tak jsem si to vzal, jsem si to prohlížel. Jsem si připadal jako Frodo v Pánu prstenů. Prostě ty tady ten Mercedes, že jo, přejel přes oči. A on mi říká, pojď, ty vole, pojď. A říkám, ne, ty vole, nejdu, fakt ne. Takže se to nakonec vzal sám a bylo krásný ho vidět, jak je šťastný, jak vlastně tancuje, baví se, protože jsem ho viděl poprvé v životě tancovat. On poprvé v životě prostě v klubu tancoval. Ale musím říct, že jsem se jako jednu chvíli zarazil, protože on jako, jsem ho viděl zezadu, on byl jako mezi těma lidma, ale takhle tam jako tancoval, jak asi tancují lidi prostě na to Ečko, že jo. A teď se zastavil.
A já jsem k němu přišel, říkám, kámo, jsi v pohodě? A on se otočil a říká, jo, kámo, ale nějak se cítím divně, nevím, co se děje. Ale tohle se vám někdy stane, když se dáte extázi, tak se vám jako protočí okolo 360 stupňů. Tak jo, jste skvělí, děkuji moc.